novými sousedy? Co kdybyste se třeba u nás v týdnu stavili na drink a večeři? To zní lákavě. Přichází i nové pokušení. Co to děláš? Včerejší noc. Byla to chyba. Tak to vyklop ženušce a bude to. Doufal jsem, že ji vynecháme. To bude hodně těžký. Co má tohle sakra znamenat? Zničil jsi mi život. Navenek si tak krásná ženská, ale uvnitř. Padlá královna. V neděli večer na Prima Love.